Tentokrát se opět vypravíme do astronomického ústavu na Pražský Spořilov. Čím se tam zabývá vědecký pracovník Richard Winch? To, čím se zabývám já, je tedy mezihvězdné prostředí a to, jakým způsobem v něm probíhá tvorba hvězd. Takže mezihvězdné prostředí, to je všechno, co se nachází v prostoru galaxií mezi hvězdami. A je to především tedy plyn, velmi řídký plyn. On je ve skutečnosti řidčí než to nejlepší vákuum, které dokážeme připravit v laboratoři, ale patří do mezihvězdného prostředí i záření, všechny možné typy záření, a patří do něj i magnetická pole. A ta otázka, kterou se snažím řešit v rámci své vědecké práce, je to, jakým způsobem v tomhle mezihvězdném prostředí vznikají hvězdy. Ty hvězdy tedy vznikají v plynu, kterého je i přesto, že je tak strašně řídký, tak je ho tam poměrně veliké množství. Například v naší galaxii ta celková hmotnost plynu je asi 10x menší než celková hmotnost hvězd. To je nyní a v minulosti ta hmotnost byla relativně větší a dokonce na počátku po vzniku vesmíru, když galaxie vznikaly, tak se skládaly pouze z plynu a temné hmoty a z toho plynu potom ty všechny hvězdy vznikly. A teď ten proces, který v těch galaxiích probíhá, je řízen gravitací, to je možná nejdůležitější síla ve vesmíru a ta se snaží ten plyn nějakým způsobem stlačit a donutit ke kolapsu. Ten plyn má nejrůznější teploty, dokáže se ochlazovat, protože dokáže zářit elektromagnetickým zářením. A jak se ochlazuje, tak ztrácí svůj tlak a tím pádem ztrácí schopnost bránit se gravitaci a vznikají v tom plynu taková velká oblaka, říkám jim molekulární mračna, a z těch potom vznikají hvězdy. Ty molekulární oblaka mají hmotnosti od tisíců až do milionů hmotností hvězd. To znamená, z jednoho takového oblaku typicky vznikne nějaká hvězdokupa. Hvězdy vznikají vždycky ve skupinách, hvězdokupách jim říkáme. No a jakmile ty hvězdy vzniknou, tak začnou do svého okolí uvolňovat záření, to rychlý tok hmoty z jejich povrchu, říká se tomu hvězdné větry, a tím ten oblak začnou rozfoukávat, začnou ho ničit. Takže co se stane je, že z toho oblaku se jenom velmi malá část jeho hmotnosti, několik procent, 3-5%, přemění na hvězdy a ten oblak se rozfouká a rozptýlí se zase v tom řídkém plynu. A díky tomuhle vlastně v té galaxii probíhá takový koloběh. Trochu to připomíná koloběh vody v přírodě. Tady je to koloběh mezi hvězdami a plynem. A z plynu teda díky gravitaci vznikají oblaky z těch hvězdy, a ty hvězdy zase rozfoukávají ten plyn a vracejí dokonce část hmoty z těch hvězd do toho svého okolí. Takže probíhá tenhle cyklus a to, čím se my zabýváme, je tedy snaha ten cyklus popsat, porozumět mu, snažit se pochopit, jestli ty fyzikální procesy, které my si dokážeme modelovat, tak jestli je máme správně, to znamená, jestli dostaneme v tom modelu plyn a hvězdy se stejnými vlastnostmi, jaké pozorujeme.